Tak, dobré ráno, kocoure. Na co se dneska podíváme? Dneska se zopakujeme nějaké lehké, krátké opáčko na první průběžný test z obchodního práva 3. Čím se ten test bude zabývat? No jasně, že úvodem do obchodních závazků, nějakou kontraktací, určitou smluvní standardizací, ochranou podnikatele, smluvním nástrojem zabezpečení a teoreticky ještě nějakými obtuzujícíma institutama a zajišťujícíma institutama a celkově tím, jak vlastně tu smlouvu si pojistit, nebo respektive motivovat protistranu a ty rizika trošku regulovat. No ale co to vlastně ta smluvní kontraktace je? Rozdělíme si ji na několik fází. Ta první fáze je ta předsmluvní fáze, kdy tady nastávají určité předsmluvní vztahy. Ty smlouvy a ta kontraktace může trvat několik sekund, ale několik let. A zároveň tedy ne každá smlouva je stejná a ta kontraktace probíhá stejně. Důležité tady je pro ten test asi pojem negociace, což jsou určitá předsmluvní vyjednávání, potom určitě bude třeba otázka, jestli tam bude oferta, což znamená nabídka, invitatium ad offerendum, invitace ad offerendum, myslím, že to je, což je výzva k podávání nabídek a poslední je letter of intent, z těch důležitých pojmů, což je de facto vyjádření záměru té protistrany, co by od toho chtěla. Že no. Tak jak to v praxi to podávání nabídek probíhá? Jde o to, že ti podnikatelé, když to vezmete o těch podnikatelích, tak většinou podávají nabídky, probíhá to tím invitatio ad offerendum, kdy se jako různě nachází a podobně, ale důležitý pro nás tady je, kromě toho, jak to vlastně probíhá, tak zmínit třeba v nějakých těch velkých mezinárodních nebo jako velkých korporačních záležitostech. Pro tyhle negociace může vznikat takzvaná negociační dohoda. Česky je trošku procedurální dohoda, která víceméně definuje způsob vyjednávání. Je to teda zásadní rozdíl, že jako coure, oproti smlouvě o smlouvě budoucí to úplně něco jiného, ale zkrátka definuje podmínky, za kterých my můžeme vyjednávat, za kterých my vlastně budeme s tou protistranou jednat, jak dlouho to má trvat. Může k tomu být třeba připojený nějaký letter of intent, ale není tak typické. Celkově potom tam můžeme třeba zapracovat, no asi ne přímo do té smlouvy, ale často jsme ještě na semináři zmiňovali, myslím, k tomuhle k předsmluvní odpovědnosti pojem punktace, což je víceméně nějaký ten jako vliv a ideálně odčištění těch blbostí, co zapíšeme do smlouvy, třeba jakože v případě, že třeba ten příklad, v případě, že tam pan Radek se zpozdí s platbou, tak cena té komodity se zdraží o 10%. No a teďka nevím, jestli to je smluvní pokuta, jestli to je teda nová cena, jak to všechno teda probíhá. Toto bychom přece měli jenom odfiltrovat. A právě to je ta vlastně proces té punktace. No, zároveň ještě před tou smlouvou samotnou i před tím podpisem můžou vznikat jisté jako předsmluvní vztahy, které můžou být do určité chvíle závislé nebo jako uzavírat a nějak zastavit tu stranu. Myslím, že to právě paragraf 1753, to se můžu klidně podívat, protože to budu mít úzetko u toho. Úzetko budu mít u toho testu, tak 1753, kde vlastně se posuzuje to, zda ta strana nešla do toho vyjednávání s nějakým zlým úmyslem, jestli to neukončila bez oprávněného důvodu, jestli tam není nějaká jako věc, kdyby ta strana mohla už důvodně očekávat, měla jako poměrně velkou jistotu v uzavření smlouvy a takhle lusknutím prstu, bez to ta protistrana rozmyslela, tak právě i když ta smlouva není uzavřená, tak pořád tady existuje dokonce i nějaká předsmluvní odpovědnost, kdy i ta strana, která třeba jedná nečestně nebo s nějakým určitým nekalým záměrem, může být odpovědná i přesto, že vlastně smlouvu nikdy neuzavřela. Je to právě v tom paragrafu 1753. Co tam bylo dál? Mám tady ještě poznámku 1726. Co to je vztahům? Co to bylo? Jo, už vím. Na 1726 se týkal toho, že kdyby třeba v nějaké formální smlouvě
už přicházel pouze jenom nějaký podpis, ale třeba napříkladem nějaký statutár automobilky by umřel předtím, než by to stihnul podepsat tu smlouvu, ale de facto už ty vyjednávací týmy by byly s tím hotové a byl jenom jako proces, jako formální proces toho uzavření, tak i v té chvíli by se eventuálně dalo jako považovat, že ta smlouva byla uzavřená. Myslím, že na závazcích nám paní Miss Konopková říkala, že to je nějak neúplný konsenzus nebo tak něco. Takže v tomhle ohledu to se dá považovat taky za uzavřenou tu smlouvu, kdy vlastně ještě třeba není formálně podepsaná, ale prostě paragraf 26, no to se když tak podíví, jako co bude během toho testu. No, v předsmluvních ještě vyjednáváních je dobré si dát třeba nějaké rozvazovací a odkládací podmínky, co se týče uzavírání těch smluv. Zároveň třeba je dobré ve chvíli i v tom předsmluvním vyjednávání nějakým způsobem ochránit ty svoje informace, které té protistraně sdělíš. Ideálně to můžeš udělat nějakou smlouvou o exkluzivním partnerství. To je třeba ve chvíli, kdy jedna s Číňanama, kteří jsou známí tím, že rádi si jako okopírujou něco, co se jim líbí a nějaká patenty úplně jako neřeší, tak třeba tady to může využít do jisté míry, pokud budeš mít nějaké pochybnosti. Co se týče pak samotných těch smluv, no, tak ty smlouvy, obzvláště ty mezinárodní, mají kromě svého jádra i nějaké určité jako typické věci, co obsahují. Není to úplně ideální vyjádření, ale říkám to z hlavy, takže no. Ty typická vyjádření jsou výčty, zároky a reprezentace. Výčty, anglické recitals, jsou takové víceméně slovníčky pojmů. Jde o to, aby každá ta strana věděla přesně, co se pod tím pojmem skýtá, aby přesně věděla, co o tom má očekávat od toho pojmu a nebyly tady nějaké zmatečné vlivy a navzájem, aby si ty strany neporozuměly, že jedna strana chce vyrábět I něké, druhá strana vyrábí ale Y, dodá Y a ta jedna strana si zase říká, že jako jo, dodali jste mi I, ale já jsem chtěl to tvrdý, teda to měkký, ne tvrdý. Jo, třeba toto. Proto v těch výčtů by to měl být třeba specifikován ten produkt přesně detailně, tak ať to jakože dá prostě pro ty strany jako smysl a jsou přesně na stejné lodi. Ty záruky a reprezentace, warranties and representations, ty jsou takové jako záruky nebo prohlášení o určitém stavu věcí. Myslím si, že třeba v nájemní smlouvě prohlášení o tom, že daný pronajímatel je vlastníkem nemovitosti, by se eventuálně asi dalo podřadit pro to, co to je warranties a representation. Prostě říká, že to ten vlastník je. A logicky tím pádem z toho jde docela dobře odvozovat nějaká ta jako právní závaznost, že pokud by ta warranties a representations byla lživá, tak tam je nějaká třeba porušení smluvní povinnosti, paragraf 2913 občanského zákoníku. Je to poměrně smluvně jako ukotvené a přece jenom aspoň trošku závislé, že pokud ten určitý stav věcí je jinak, tak ta protistrana by mohla požadovat nějakou náhradu škody z porušení smluvní povinnosti. Co se týče ještě toho předsmluvního vztahu, tak a víceméně stavu těch věcí, tak v tomhle případě by bylo zmínit dobré takové prohlášení, takzvané comfort letter, patronátní prohlášení, kde vlastně typicky, jo, není to jako jediný příklad, ale typický příklad je, že mateřská společnost se zaváže pomoct dceřiné společnosti v případě problému. Posiluje se tím de facto postavení dlužníka. No. A teoreticky předsmluvní odpovědnost, to je latinsky culpa in contrahendo, to se nejsem jistý, jako co bude, contrahendo, contrahendo, culpa in contrahendo. A to asi není tak důležité, ale však to zkontroluji, co bude. Tak, teoreticky v té předsmluvní odpovědnosti existují jako 3 skutkové stavy. A to porušení nějakého obecného závazku poctivosti a dobrověrnosti, to jsou takové ty obecnosti na základě občana, to je říct skoro o všem. Ale co je důležitý, nebo důležitější, to jsou třeba přerušení nějakého vyjednávání bez zjevného důvodu. To už jsme tam mluvili, to je to 1753, pokud si správně pamatuju, že zpět ale jo.
A teoreticky pak ještě to porušení pravidel při nakládání s informacemi, což může taky jako do určité míry jako způsobit nějaké škody. Pozor si dej, tyto předsmluvní odpovědnosti zavazují jak slabší, tak silnější stranu. V tomhle tématu je to hodně občas zmatené a opravdu i silnější strana může být jako chráněna vůči té slabší, třeba z porušení té vyjednávání bez zjevného účelu, důvodu, nebo třeba při vyzrazení nějakých konkrétních informací. Není to závislé na straně, nýbrž to je objektivně prostě pro obě strany toho závazku, ať je to podnikatel, nebo nedej bože spotřebitel. To určitě už. No. Zároveň přitom, když posuzujeme, jestli podle toho 1753 odstoupili jako správně, tak většinou je nutno posuzovat ten účel, ale v žádném případě nemůžeme třeba 1729 posuzovat jako nemůžeme to 1729 posuzovat jako nějakou náhradu za ušlou příležitost. To vůbec. Toto neexistuje. To prostě není jako náhrada za ušlou příležitost. To je prostě něco ve chvíli, kdy máš nějakou škodu z toho, že ten klient nebo ta protistrana jednala neúplně čestně. No. Definiční znaky předsmluvní odpovědnosti, to se musí mít na spamění, takže jednání o uzavření smlouvy, logicky, porušení předsmluvní povinnosti, logicky a vznik teda škody, což prostě jako kde by to řešili, tam ta škoda nebude, takže to bude ten definiční znak. Když jsme u toho ještě předsmluvní odpovědnosti, než půjdeme do té kontraktace, pojďme si tady něco říct o té smlouvě, o smlouvě budoucí. Též můžeme nazvat smlouvy přípravné nebo předsmlouvy nebo pactum de contrahendo a tyhle věci. Je to smlouva, víš, cílem je, aby ti podnikatelé měli nějakou právní jistotu, aby se mohli připravit a na ty okolnosti, které třeba při uzavření té smlouvy už se mohli jako trošku připravovat. Jo, to znamená nakoupit třeba materiál, nebo zjistit, jestli mají výrobní kapacity. Připraví se zkrátka na ten kontrakt ještě dřív, než jsou úplně jako uzavřené všechny jako detaily. No. Je to obecně jako předsmluvní nástroj, smlouva prostě procedurální. Jak to je, co se týká formy smlouvy o smlouvě budoucí? Není nutná písemná forma. Není nutná, to znamená, že ji nepotřebuješ, ale asi je velmi doporučená, jinak to asi těžko prokážeš, kocourej, že něco takového vůbec jako bylo sepsáno, anebo nějaké detaily. Jo, takže není nutná písemná forma, ale jako pro nějakou jakože prokazatelnost je více než vhodná. No, co se týče obsahu, tak může být dvojí, nebo respektive dva druhy té smlouvy o smlouvě budoucí a může být jako jednostranná, což trošku jako paradox říkat o smlouvě, že je jednostranná, ale jako jenom jedna strana se třeba zaváže uzavřít tu smlouvu, ne ta druhá, anebo i obou stran, kde se zavážou obě dvě. Jo, takže to není jako, že jednostranná smlouva, jinak by se třeba jednalo o prohlášení, protože smlouva nemůže se poslat jednostranná, ale ve smyslu toho, že se jenom jedna strana zavazuje něco uzavřít tu smlouvu. No. Obecně u těch smluv o smlouvách budoucích je tam prekluze toho práva v jednom roce, ale lze se samozřejmě odchýlit. Jo, je to jako dispozitivní ustanovení. Zároveň, co v té smlouvě o smlouvě budoucí musí být? Obecně najdeme úpravu 1787/2. To si ještě tak třeba zapiš do úzetka, je to dobrý. Zkrátka, ta smlouva by měla definovat aspoň v základních faktorech něco, co bude v té smlouvě budoucí, na kterou tu smlouvu o smlouvě budoucí uzavíráš. Nějakým způsobem tam musí být jako definováno, o co jde, nějaký aspoň účel, nějaké aspoň základní rysy. Jinak to teoreticky může určit soud, který se tím třeba nemusí zabývat tak jako podrobně, jako by si spřál. Takže na to dej pozor, kocourem. K tomu, ke smlouvě budoucí, je to asi jenom pro rychlé šalinové opáčko dost. Můžeme se pak podívat ještě třeba na nějaké normativní smlouvy, kde tam jsou třeba jako platební, dodací, fakturační podmínky, ale to je na delší vyprávění, rozhodně ne pro opáčko v šalině.
když bych se tomu nedostal, zmíním to teď, existují třeba i nějaké jako posmluvní závazky, nejenom předsmluvní, ale i posmluvní a pravděpodobně bych se tomu nedostal, protože konec smluv a respektive konec nějakých jednání bude pravděpodobně v druhém testu. Ne tady v tomhle, takže to jenom zhrnu obecně, že existují i určité posmluvní závazky, kdy třeba nemůžeš nebo zavážíš se nějak ty dokumenty z té smlouvy nezveřejňovat, nebo se zavážíš k tomu, aby se s tím výrobkem, který ty do ní dostaneš, nebudeš konkurovat té straně, která ti ho prodala. Jo, je to prostě toho plno, ale existují i určité i třeba posmluvní závazky, které je nutno respektovat. No a teď už přijdeme k té samotné kontraktaci. Řekněme, že už máme nějakou ofertu. Pozor, rozlišujeme smluvní návrh a invitáciu ad offerendum, je to velký rozdíl. Bez závazky 2. No, zároveň u podnikatelů je velice častá takzvaná podnikatelsko-konkurentní oferta. Já si třeba pod tím představuju reklamu. Jo, nevím, jestli to je přesný, ale myslím, že by to mohla být reklama na semináři nebo na přednášce to nebylo. Nebo nepamatuju si, že by to byl nějaký přímo uvedený příklad, ale myslím, že by to mohla být reklama. No, potom více máme proces ten akceptace, to jsou prostě opakování závazků 2, to tam jako nějak se zvládne, to nepotřebujeme tak rychle opakovat na obchod 3. Co musíme ale trošku aspoň zmínit je forma. Obecně smlouva nemusí být písemná, pouze pokud to zákon říká. Zároveň, jako když zákon říká, že může být písemná, tak logicky může být i jako forma přísnější, třeba s nějakými ověřenými podpisy a podobně. Vím, že ještě si bylo někde zmiňováno, že třeba dneska se uzavírají i smlouvy ve formě blockchainu, což já úplně nevím, jako tak no, nebudu se tím zabývat, to nemá smysl teďka asi. Nedokážu to moc představit, ale blockchain jako ta databáze. Pojďme dál. No. Pojďme dál k těm smluvním, nepřímým smluvním vyjednáváním nebo ujednáním, což jsou prostě lidsky řečeno obchodní podmínky. Máme všeobecně 3 druhy obchodních podmínek. Mezi ty řadíme jako kategorii číslo 1 všeobecné obchodní podmínky zájmových organizací, kategorie 2 všeobecné obchodní podmínky jedné strany a logicky pak všeobecné obchodní podmínky sjednané oběmi stranami jako kategorie číslo 3. Jelikož tady řešíme podnikatele, nebudeme tady řešit spotřebitele, u těch ty obchodní podmínky stačí obecně na ně odkázat. Jo, není tam jako nutno prověřovat tu znalost, ale to platí pouze u té první kategorie, u těch všeobecných obchodních podmínek zájmových organizací. Jinak, obzvláště v případě třeba slabší strany, je tam nutné trošku tu znalost prověřovat. Co se týče potom těch třeba té kolize, těch obchodních podmínek a toho samotného textu smlouvy, tak musíme trošku vycházet z toho materiálně formálního pojetí obchodních podmínek a zkrátka to, že smlouva tam má prostě přednost. Jo, stejně tak, když inkorporuji obchodní podmínky do obchodních podmínek, tak ty obchodní podmínky, na které odkazují ty obchodní podmínky, mají přednost. No zkrátka vždycky to, co odkazuje na něco jiného, tak to má přednost v případě kolize, když odkazuje na něco jiného a vzhledem k tomu, že můžeme odkazovat na mnoha úrovních, to je vždycky ta úroveň o něco výš, má přednost před tou úrovní o něco níž, logicky. Na zkoušce by mohlo být, nebo na tom testíku proběžném by mohlo být teoreticky trošku pohrání si s včleňovací doložkou, na to si dej pozor jako celé, což de facto krásně tuhle doložku definuje nebo popisuje 1799. Je to jako krásný příklad inkorporace obchodních podmínek. No, takže pokud se zhrneme, kategorii 2-3, to znamená obchodní podmínky jedné nebo obou stran, zejména v té kategorii číslo 2, obchodní podmínky jedné strany, tak musíme prověřovat alespoň základní znalost těch obchodních podmínek, anebo to logicky přiložit k té smlouvě, pokud to teda nechceme pouze jako odkazovat a v tom případě prověřovat tu znalost, tak to teda jako připojit k té smlouvě.
Rozdílem je, pokud ty obchodní podmínky pochází od nějaké té zájmové organizace. To je, myslím, ta Incoterms, jak tam má to FCA, XVW, CFA, CIF, CPT, CIP, DIP, DIT, no tady tyhle podmínky. Tak ty Incoterms jsou podle mě jako typický příklad těch podmínek zájmových a odborových organizací. No. Tady často ještě u tohohle může bývat jako chytáček v tom, že budou bez tak míchat nějaké ty rámcové smlouvy a obchodní podmínky. Je to velký rozdíl, fakt jako obrovský rozdíl. Obchodní podmínky a rámcové smlouvy jsou úplně něco jiného. Rámcové smlouvy tvoří podhoubí pro ty následné smlouvy. A ty obchodní podmínky jsou de facto součást té smlouvy, kterou jako pro které to podhoubí tvoříš tou rámcovou smlouvou. Jako co bude? Akorát je to nějaké nepřímé ujednání, ale je to zásadní rozdíl, jako velice zásadní rozdíl, není to stejné. Logicky na rámcovou smlouvu tím pádem nepotřebuješ nějakou inkorporaci a tohle prostě neřešíš u rámcové smlouvy, to je smlouva jako každá jiná, která akorát upravuje to, jakým způsobem bude posuzováno a nakládáno s těmi dalšími smlouvami. Rozumíme si? Zároveň, pokud se bavíme už v těch rámcových smlouvách, tak už teda zmíním i ty adhézní smlouvy ve vztahu k těm obchodním podmínkám. Nemá to korelaci mezi sebou obchodní podmínky a to, jestli je smlouva adhézní nebo ne, nemají mezi sebou nějakou jako souvislost přímou. Můžou mít, ale nemají. To znamená, že pokud jedna strana vystaví obchodní podmínky, tak to neznamená, že se jedná o adhézní smlouvu. Tam ty posuzování jsou jako jiná. Jo, úplně jiná. No a teď, když jsme si teda vyřešili to, že smlouva má přednost před obchodníma podmínkama, co když se dvě obchodní podmínky na stejné úrovni navzájem mají jako nějak jako vylučovat, nebo je tam nějaká kolize. Nebudu tě napínat, nebudeme používat first shot rule ani last shot rule, použijeme knockout rule. To je de facto to, že v případě, že třeba jedna strana si dá promlčecí lhůtu, nebo třeba dodací lhůtu, ideálně dodací lhůtu třeba 14 denní a ta druhá strana si jí dá 30 denní, no tak se to použije v té veličině, v té množině případů, kdy se ty obchodní podmínky shodují. To znamená, ta lhůta bude 14 denní. U obchodních podmínek pro takové rychle jenom jakože ještě doplní v šelině, překvapuje obchodní podmínky, je to prostě platné jak pro podnikatele, tak i nepodnikatele. Pozor, u těch zájmových organizací předpokládá se znalost a to znamená, že tam ta překvapivost asi nebude. Jo, ale obecně pro tu překvapivost použijeme dvě kritéria a to samotný obsah toho ustanovení, to, co tam je, ale pozor, je to taky to, jakým způsobem to ustanovení je napsáno. Takže nemusíte mít jako nic jako strašného úplně, ale pokud je to napsané fakt jako úplně jako nečitelně, nesrozumitelně nebo nějakým způsobem vážně jako obtížně rozeznatelně, co je vlastně myšleno, tak jenom, že to teoreticky může popírat trošku tu autonomii vůle, když vlastně jak můžeš mít autonomii, když nevíš, o co podepisuješ, ale zároveň to bude taky jako do jisté míry považováno za překvapivé obchodní podmínky a tím pádem ta ochrana té strany tam prostě bude. Rozumíme si, co bude? Asi jo. Takže tak. Co se týče potom té samotné adhézní kontraktace, tak je nutné předtím, než vůbec začneme posuzovat, jestli se jedná o adhézní nebo neadhézní kontraktaci, tak je nutné zkoumat to, zda se jedná o vztah, kde vystupuje silnější a slabší strana. Je jedno, že ty obchodní podmínky budou jako stálé, budou předdefinované a jedna z těch stran tam nezasáhne. Důležitý předtím je, než začneme posuzovat tu adhéznost té smlouvy, zda je jedna strana slabší nebo silnější. Pokud jsou obě stejně silné, není to třeba posuzovat, adhézní kontraktace to nebude. Tak. Takže takhle. Zároveň, pokud už bychom teda šli do té slabší a silnější strany, tak doložky, které s tím taky souvisí, tak jsou obecně se považují za platné. Obecně se považují za platné, ale
nemusí být považovány za platné a budou teda relativně neplatné ve 2 případech. A to, že ta doložka způsobí slabší straně nějakou újmu a za druhé, že silnější strana neprokáže, že slabší straně byl ten obsah té doložky dostatečně vysvětlen a osvětlen. Logicky důkazní břemeno leží na straně silnější. No. Předtím, než zavrhnu ty rizika, ještě jsem zapomněl zmínit to formulářové smlouvy. Je to formulář. Nemusí to být adhezní smlouva. Jo? Ten formulář se používá proto, aby to bylo rychlejší, abys prostě si mohl vytáhnout formulář a vypsat to tam, ale to neznamená automaticky, že vyplníš formulář, že to je adhezní smlouva. Ne, opět řešíme slabší, silnější strana, jak to je, tam to je, jak to šlo ovlivnit. Formulář sám o sobě neznamená, že se jedná o adhezní kontraktaci, i když to k tomu může svádět. Jo, že do formuláře asi těžko vypíšeš něco, když tam to půličko není. Jo, logicky. Teď, když přijdeme k obchodním rizikům, tak máme 6 druhů obchodních rizik. Takže tam je samotná realizace s neschopností plnit protistranou, neochota plnit protistranou, změna okolností, která ale nakonec, jsem se dozvěděl dneska dopoledne, že na tom testu nebude. Potom tam je vlastní neschopnost a potom neschopnost ve vztahu, nebo respektive nějaká riziko ve vztahu ke třetím osobám. Když prostě stát třeba bude to intervenovat, zakáže nějaký karcinogenní produkt, toto je ten typ rizika. No. Pojďme se podívat jenom asi zběžně na to riziko se samotnou realizací. Je nutné zde, nebo časté riziko je to, že prostě jedna strana vyrobí něco, co ta druhá strana de facto chce něco trošku jiného, takže tam je to riziko s tou realizací. Jde to většinou jako očistit velice jako přesnou smlouvou, konkrétní smlouvou, ať obě strany prostě vědí, k tomu jsou ty recitals, přece warranties, representations, přesně tady tyhle části jsou pro regulaci tady tohoto rizika se samotnou realizací. Co nás ale bude hodně zajímat a podle mě na tom nás tam budou vážit na tom testu, jsou zajišťovací nástroje a utvrzovací nástroje. Nepleť si to kocoure, jsou tu 2 jiné věci. Zajišťovací nástroj tě má zajistit proti tomu, že ta protistrana nebude moct plnit. Ona by i chtěla, ale nemůže. Ty peníze nemá na tom účtu, nikdo jim nepůjčí. Proti tomu se chrání zajišťovacíma nástrojema. A naopak utvrzující nástroje, ty ti pomůžou ve chvíli, kdy ta strana může plnit, ale z nějakého důvodu nechce. Rozhodně ti ty utvrzovací nástroje nepomůžou ve chvíli, kdy ta protistrana nemůže plnit, i když by chtěla, protože to bude úplně k ničemu. Ta smluvní pokuta z nuly, co zbývá na tom účtu té protistrany, je pořád 0. Takže v tomhle ohledu ti utvrzovací nástroj při protistraně, která krachuje, nepomůže. Rozlišuj to, bez tak to tam bude ten chytáček, já už to cítím to tam. Takže obecně k těm zajišťovacím nástrojům, kdy se chráníš proti neschopnosti té protistrany plnit, tyhle nástroje můžeme rozdělit do 2 kategorií. Že se bude spoléhat na nějakou třetí osobu a že se bude spoléhat na nějakou věc. Logicky prostě zastát. No. Ty třetí osoby, to jsou prostě typicky ručení, nějaké zástavní právo, dobře zadržovací právo. To už teda jako nejsou ty osoby, ale jsou taky ty typické, co asi nebudu omílat, protože to máme závazky 2 od toho. Co je podle mě velice důležitý a co by se v tom testu mělo a mohlo objevit, je bankovní záruka. Bankovní záruka je vlastně typická pro mezinárodní obchod. Jak si to představit, je to vlastně ručení akorát tam banka. Jo, to je vlastně to. Ale je tam plno takových specifik, celý seminář jsme na to měli a určitě tam bude. Je nutné vědět, že vlastně tou bankovní zárukou lze zajistit jak peněžité, tak i nepeněžité plnění. To je první důležitá informace. A ta druhá informace je, že ta bankovní záruka a celý tento institut se řídí striktně formálním postupem. Co znamená, ta banka má naprosto přesně napsáno v tom jejich dokumentu, co, jak a kdy, komu, za jaký okolností má vypsat a pokud je cokoliv jinak, tak to prostě nevyplatí, tu záruku, nevyplatí. Logicky, proč by to celé ta banka jako podstupovala, má z toho peníze, jo, prostě dají za to ručení, za tu bankovní záruku, prostě zaplaceno. A ona bude mít prostě dokument, podle kterého bude postupovat v případě, že tam ty okolnosti budou splněny,
tak ona splní to, k čemu se zavázala, k nějaké té bankovní záruce. Často ještě třeba věc, že ta banka se zaručí bance zajištěného, takže tam vlastně vystupují 2 banky a není to o nic složitější, prostě ta banka vyplatí ty peníze ne přímo tomu zajištěnému, ale jeho bance, není to nic složitýho navíc, je to prostě akorát, že tam jsou ty banky 2. Co třeba odkazem na krásné podcasty a PVPčko od pana Kotáska, směnečné rukojemství. Tady je velký rozdíl. Směnky nebudu asi rozebírat dlouze, protože o tom byl celý předmět, to tady rozhodně nebudu všeledně stíhat, abych to zopakoval, ale logicky, aby to dalo nějaký smysl, ta směnka musí mít avala. Takže podle mě, kdyby v testu tam bylo nějaká otázka na směnečné rukojemství, vsadím se, že tam bude něco s tím, že musíme vědět, že tam musí být ten aval. Jinak to logicky nedává žádný smysl ta směnka, jako vůbec žádný. Že vždycky s avalem, vždycky tam ta směnka musí být logicky jako cizí, ne, prostě tam musí být aval. Musí tam být aval, ne cizí směnka, ale musí tam být prostě aval. Aval neznamená cizí směnka. Zkrátka s avalem, to je to důležité. Kdyby se o to měli větší zájem, Kotásek má pan docent Kotásek má hrozně dobrý YouTube kanál na tohle. Eventuálně ještě do těchto vlastně nějakých zajišťujících institutů můžeme brát nějaký faktoring bez zpětného regresu. To znamená, že vlastně ty postoupíš tu pohledávku někomu dalšímu, čím získáš jistotu, ty peníze máš hned a likviditu. Nevýhoda, ten někdo určitě to za to bude chtít poplatek, tak když je můžeš si vybrat, je to prostě o balanci toho rizika a pokud přináší to riziko na někoho dalšího, tím, že vlastně pomocí toho faktoringu, těch mezinárodních smlouvách, třeba toho forfeitingu, přeneseš to riziko na někoho jiného, dáváš mu za to poplatek, ujišťuješ ho tím a takhle prostě funguje faktoring. Je to prostě CESE, akorát je to velice jako fancy název procesy. No. Potom, co se těch věcí, tak opět to jsou prostě závazky. Máme tady zajišťovací převod práva, nějaké finanční zajištění finančním kolaterálem, ale nějaký zábdavek, akreditiv nebo naopak inkaso. Jo, jde prostě o to, když zda přijde nebo teprve má přijít ta platba do té banky. Tyhle věci, není to moc jako třeba na tom, co vysvětloval, prostě známe. No. Co se týče té druhé důležité kategorie, tam bude ten utvrzovací finanční nástroj. To je vlastně kapitola o tom, že máme smluvní pokutu na 10 000 způsobů. Jde prostě o to, že máme smluvní pokutu, která má určitou jako sankční motivační funkci. Ta smlouva může mít ale i penalizační funkci, záleží, jak ta smlouva je definována, jak ta smluvní pokuta jako je v té smlouvě popsána, protože myslím, že to je pro rok 2050, to bych ale kecal, kdybych teďka řekl, že to je na jistotu, ale skoro na jistotu vím, že to je 2050, listuju si to. Jo. Musíme dát pozor na to, že smluvní pokuta je to dispozitivní ustanovení, ale může smluvní pokuta být do jisté míry nějaká jako limitující částka pro náhradu škody. Může, ale nemusí. A zákonná úprava říká, že v té nezměněné formě ta smluvní pokuta vlastně nahrazuje tu náhradu škody, ale jsem si celkem jako jistý, že se od toho dá upustit, dá se od toho odchylit, ale zákona je to jako napsaný takto, takže jedině potom se to o to musí se to v té smlouvě upravit, že se od 2050 odchyluje. Je to de facto, jasně s tím souhlasím, aby se od toho dalo upustit a zároveň je to jako teoreticky ještě ta smluvní pokuta může mít jako třetí funkci, kromě té sankční, motivační anebo té penalizační a tu terminační. Já jsem třeba osobně trošku fanoušek Effective Breach Theory a bez toho by to logicky nefungovalo, tahle teorie. Takže může mít i tu terminační, to znamená nesplnil si závazek, zaplať smluvní pokutu, zaplacím smluvní pokuty, závazek zajemníka, konec, smlouva končí, hotovo. Ne smlouva, ale ten náš právní vztah tímto končí, s Bohem. Tak, u smluvní pokuty, co by se v tom testu ještě mohlo objevit, je to, že tu smluvní pokutu lze moderovat. Ale jen před uhrazením. To jsem se na to ptal na semináři, nemám to si někde zapsané a jsem si skoro jistý, že je to tak pravda. Spíš úplně jistý, že smluvní pokutu můžeš regulovat teprve předtím,
než ji zaplatíš. A zároveň tu moderaci může provádět logicky jenom soud, ale to kocuje přece víš. No. Co se týče těch dalších jako institutů, tak nějaké to zadržení práv, nějaký závdavek, jo, zadržování třeba auta v autoservisu. Je to možnost, jsou to závazky 2, ale podle mě těch otázek tam mají málo a nebudou s ním zabývat. Že určitě ta smluvní pokuta na 10 000 způsobů tam bude, ať už to je ve formě úroků, nebo nějaké určité částky, nebo procentuální částky, takže takto. A zároveň díky toho, že ty změny smluvní závazku tam nebudou, minimálně už v tom té naší skupině, tak detaily forfeitingu a forfactoringu a forfeitingu si necháme na příště.